Já jsem se ke streetizu dostal, vlastně, když jsem to viděl poprvé v té Americe, kde mám rodinu. To a bylo to v Jižní Karolíně, kde to vlastně začalo a tam se mi to líbilo. Chalani zakladali novou striptizovou skupinu. Oslovili ma, že majú pre mňa pracovnú ponuku. Samozrejme, neoboznámili ma s tým, že to bude striptiz. Takže som im na to naletiel, došiel som do fitka, myslel som si, že to bude niečo s cvičením. No a tam to na mňa vybalili. No ja začiatku som bol taký skeptický, nechtelo sa mi a vystupoval som inak, že jo. Pak prostě jsem se jednou přišel podívat na akci a viděl jsem, jak to tam funguje a líbilo se mi to. Jakoby ta atmosféra tam a pro mě to vlastně jenom jiný druh tance. Rodina se na to pozerá, když jsem podal s nadhladom. Píš mě podporujou v tom, co dělám, říkali, a dělám, co mě baví. Neodsudzuju to, samozřejmě je to pro nich něco úplně nové. Máma se jenom ptala, jestli se neslíkám úplně. To ne. Ty bys určitě popsal Amerika? Sexy, tanec, svaly. Nejlepší práce světa. Tak najít si partnerku si myslím, že není složitý. Spíš, aby to tolerovala. Je to úplně, by som podal, takisto zložité, jak pro běžného člověka, protože člověk si musí najít partnera, který bude prostě respektovat to, co ten druhý robí. Já jsem se zrušil, asi určitě ne. Že to beru jako práci. Vzrušit jsem se ještě počas show, za to nedá. Spíš ty ženy by se měly zrušit. So striptizom se dá živit podle toho, ako se člověk o sebe stará. Když se člověk o sebe stará, tak může dlouho, že může třeba klidně, jsou lidi, kterým je 40 a živí se tím. Je to trošku obmedzené, ale já si myslím, že do 40, jako to jde. Některé ty ženy nebo dámy, slečny se neumějí jakoby prostě k nám chovat. Že jsou takový vulgární, až co mě někdy jakoby zklamalo, ale není jich moc. Ty ženy na tom podiu ani už nevnímám, protože já si jich prostě fakt vyberem, položím a berem to jako součást mojho čísla. Člověk tam musí bavit ty ženský, to je jakoby na tom asi to nejdůležitější, že jo? Člověk se tam může slíkat, ale když o tom bude vypadat otráveně a tak je to o ničem. Ten člověk to musí umět prodat, musí jakoby zabavit, takže je to takový bavič prostě, no. Musím tomu tělu dávat, co potřebuje, ale určitě jako nejsem nějaký takový ten člověk, co by si počítal kalorie, různý nutriční hodnoty a tak, to vůbec jakoby. Když mám na něco chuť, tak si to dám a neřeším to takhle. Občas se musím něco odepřít, nemůžu prostě se spát sladkým každý den a tak, i když mi to dělá trošku problém, protože mám sladký rád. A doplňky stravy používáš? Já? Chodím pravidelně do solárka, protože máme i sponzora na solárko. S tím, že se musíme nějak udržovat na tu stage, aby jsme nějak vypadali, takže to k tomu patří. Teď chodím asi dvakrát týdně, to je nějak na udržení, když se nějak začíná nebo někdo chce začít, tak je to tak třeba 4x týdně na 10 minut. Do posilovně chodím momentálně zriedka. V minulosti jsem chodil každý den, někdy aj dvakrát za den. Teraz je to tak 4-5krát do týždňa. Já se skôr považujem za striptera, nie toho úplně super tanečníka. Já skôr zaujmem a skôr tu show spravím. Takže skôr ten stripter. Zdravá strava, solárko a náročný trénink. Tohle patří k běžnému dni striptéra. Ale pravá show začíná až večer. No a když nebudete zvát, tak dostanete z toho držky.
vody a ručníky. Ale Cílka potřebuje, Robert, vody. Tady to už zaměř, to taky srovnáme. Dvě vody a dva ručníky. Vedu. Skončila show. Doufám, že jste si ji užili stejně jako já. Pro Vyšší odbornou školu publicistiky Klára Kadlecová.